Firewalking je anglický výraz pro chůzi po žhavém uhlí. Je to fenomén, který provází lidstvo od nepaměti. První písemné zmínky jsou staré 4000 let. Netýká se jen exotických zemí. V Evropě se provozuje v Bulharsku a v severním Řecku. Historie firewalkingu je velmi dlouhá. Písemné záznamy jsou někde 1200 let před naším letopočtem. A chodí se prakticky ve všech kulturách a na většině kontinentů, u nás nejbliž na Balkáně, na Fidži, na Bali, v Indonésii, v Japonsku. Takže vlastně je to takový rituál, který je součástí kulturní historie lidstva. Ivo Janeček přešel poprvé po žhavých uhlících v roce 1998 v jižních Čechách. Silný zážitek v něm probudil touhu pořádat pro lidi podobné aktivity. Ty skupiny jsou různý, ale dost často se vyskytují třeba ajťáci, zdravotní sestry a velmi často z popáleninových center. Doktoři taky hodně chodí, učitelky docela často taky chodí, protože si potřebují odpočinout od dětí, takže je to různý. Vlastně i věkově je to docela zajímavé rozložení. Chodili u mě děti 7 lety i dámy, které měly hodně přes 70 let. Chůze po uhlících, které mají až 600 stupňů, prý lidem až na výjimky nespůsobí žádné popáleniny. Maximálně, kdy se to dělá špatně, se objeví na chodidle puchýřek. Přejít ohňový pruh cesty chce ale určitě velkou dávku odvahy.